Takže čaute lidi, já vás vítám u tohle videa. Je to video top 5 věcí, které úplně nesnáším. První věc, kterou úplně nesnáším, jsou simulanti. Ve všech sportech jsou simulanti, prostě ve všech. Až na tenis, golf. No prostě ve spousta sportech. Prostě v nějakých sportech jsou simulanti. A ty já prostě úplně nesnáším. Simulanti. Zdechněte. Takže to byla asi první věc, kterou nesnáším. Protože když utíkají, zakopnou, zůstanou ležet, přijdou tam nosítka a oni stoupnou a řeknou, ne, dobrý, to budu běhat. Tak jako tohle přijde někomu normální. Jako fakt. To ani nenapadlo by mě snad. A to jsem fakt jako totální debil, mám vymytej mozek. Koho by napadlo prostě být jako já? Druhá věc jsou důchodci. Ne. Druhá věc jsou fronty, do kterých patří důchodci. Dívejte, já si koupím jeden pendrek a budu čekat 16 košíků, než já si můžu koupit jeden pendrek. Jako, je to vážně normální? A jsou otevřeny jenom 2 pokladny a já tady budu čekat, než se vyloží 56 těch košíků a já si koupím jeden pendrek nebo co? Třetí věc, kterou nesnáším, jsou houby. Prostě si představte úplně taková ta želatina, kterou musíte prostě dát do pusy a rozkousat. Prostě takový to. Jenom ten pohled na to. Prostě. Jako fakt. Houby jsou pro mě, ne pro vás, ale pro mě. Je to fakt nejedlý. Tohle by jsem v životě nedal do pusy. Čtvrtá věc, kterou úplně nesnáším, jsou černoši. Ne, nejsou. Nebojte, čtvrtou věc mám úplně jinou. OK, teď už vážně ta čtvrtá věc. Úplně, ale totálně nesnáším školu. Jestli má někdo rád školu, to je jeho věc. Ale já školu nikdy nemám rád. Nesnáším. Škola je taková věc, kterou nikdo nemůže mít rád. Bože mi, jak někdo může mít rád školu? Škola. Představte si, kdyby škola byla i přes prázdniny. Bože můj, škola. A zakončím to 5. Tu věc nesnáší snad vůbec nikdo. Je to věc, kterou nesnáším úplně totálně. A je to věc vstávání. Představte si, že takhle spíte prostě jako a najednou přijde nevím kdokoliv a vstávej. Tak co uděláte? Vstanete, že jo, ale bože mi takovouhle věc. Vstávání, kdo to vymyslel? Proč musíme stávat? Vstávat, to je ta nejhorší věc. Bože můj, stávání. Takže děkuji za zhlédnutí. Tohle bylo top 5 věcí, které nesnáším. Děkuji za zhlédnutí, dejte like, odběr, komentujte a sdílejte. A doufám, že se vám video líbilo. Budu natáčet dál. Budou to takovýhle vlogy a td. Spíš challenge a tagy. A tohle by bylo pro dnešní video asi všechno a ne, takový fakt nejsem. A asi už čau.